Čus, čus lidi, ta Suprapit konečně u dalšího videa, tentokrát ze hry Minecraft. What? The heck? No. Tentokrát ne, To je skurna. Hej. Option. To je teď vedlejší. Hlavní je, že konečně po dlouhý době jsem začal hrát. Jsem začal prostě natáčet let's play. Jo. To je staré dobré verze Minecraftu. Ještě lepší mody. Neříkám, že jsou nejlepší. Co jí hoď? Ze všech, který byly na jedna sedmičku. Ale opravdu byly pěkné. Teda jsou pěkné. Nemám moc na vesničky, kde pak to jsem dříve, jsem před chvilkou natáčel let's play mám s vesničkem, jenže co se stalo? Lagy a zase lagy. A co dělá, když máme lagy? Vyřešit si. A jak je vyřešit? Takže odstraním všechno, co zbytečně zatěžuje komp. Takže. Tak je prasátko. Teďka najdem uhlí a najdem něco pěkného. Až tady musím nechat na začátku mapy snědit. Jak to je, že to je tak smrázové, kur? A proč to tak laguje? Já nejspíš počasí, kurně hry se tam vypnou, to je to. Creeperi? Creeper the Keeper? Koně. Jako vystřižený z nové verze Minecraftu, která je obsahovala oficiálně. Ale jestli si dobře pamatuju, tak to se dělají poučinky. To bych ale musel já nůžkama. Tak já jenom najdu hry. Vytvořil jsem schody zcela obráceně. Tak kde jsi? Všechno. Ale poušť tam nebude pršet ani sněžit. A to tam bylo to. Nemůžu se vůbec blízkosti tohohle. Ale uhlí. A já nemám co? Crafting table. Tak. Teďka se uděláme tady to, jo, tady to.
šup, šup, šup. Tak. Jo, rukou, to prostě celkem pěkný borec, týle. No tak ty seš borec sám o sobě. Nikdo jiný než ty nedokáže holou rukou rozbít. Jen tak. So. Já mám nějaký uhlí, ale tak... Ve... To je Winter Mod, ty lidi, tady mám dip vlastně. Sason, tady to je dip vlastně Winter. Zima, kurně. A nejádi. Tady to vypadá pěkně ploše, kde se usídíme. A ne tak to lípí, a tady je z toho milionéra. Milionářský milionér. A randomor, co z toho vypadne? Štěrk! Kurňa. No tak. To bylo zajímavý. Co mě z toho vypadlo? Uhlí nejspíš. No já nevím co. To je pořád mňouka. Blbost, mňoukací. To je tohle to random teorie. Tu si zrubat ještě pár stromů. Zrubat. To je za díru. Abychom se někdy mohli pěkně podívat. Pečka. Tak. Take a think. Out. Watch. No, tak. Lepší. Nejde tady lidi, slyším zombíky. To je jasný příklad toho, že to jsou zombíce. Jo. Tak. Teďka, co jsem to chtěl, jo, prasa. Respektive nějaký jídlo. Co to bude? Ale 50 se cení.
Tak, jdeme těžit. Těžit jak blbečci a zase nějaký debilní štěp. Secení. Je to cený, tak se to cení. Asi bych si tu měl trošku rozsvítit, co? A udělat si dveře, aby mě tady večer, mě večer nešli bubáci. A nyní budeme dělat jenom nějakou jednoduchou věc. Kopat, kopat, těžit. Redstone, zlato, redstone. Ne, že bych jako potřeboval momentálně, ale celkem to může být výhoda ho mít momentálně. Tak uděláme si dvakrát jednu základnu. Budeme mít tři základní věci. A čestku. Tak, co teď? Teďka bych si mohl udělat tady to. Já uhlí mám tam, jsem se oklidil, nemám. So good. Já bych si tyčím tu flint. Já nevím, na co mi věka momentálně bude zlato. A nic. Fuj. Tak. Tady to. A tady to trošku. Dammit. Děsko jsem umlem out. Mining level je celkem dobrá věcička. Kostatní. Protože pokud budu těžit při vyšších levelech, nějakou rudu, tak může z ní vypadnout více kusů. Třeba z jedné syrové železné rudy mohou vypadnout i tři železné rudy. Ale to až později. To chtělo následující věce. Je se kirku lepší.
No, tady to. Jo, meč. Tady to jsem chtěl. No jo, pak rok nedostavím, no. Dostal. Sol. Jdeme těžit dál. Fajn, Archer, Defense, Crafting, Athletic. Kurňa, ono to už jít nepůjde, jo. Kurňa, když půjde Heroines. Evolution, Melee, Transforming. Impresíre. Ojčka, šaun. Bohužel nemám ještě jedno železo. Slepice. Ten je nejlepší, jaký byl rozdíl mezi 1 osmičko, 1 sedmičko. 1 osmičce, nejenom jídlo na každém kroku. No, to by mělo být zajímavý samo o sobě. Tak může být, zkusíme ho vyšet, třeba ukáže celký zajímavý tvar na místnost. A nebo taky rudy. Toto, jestli si dobře pamatuju, je ruda, která nahrazuje železo. Je plus minus stejně často, možná že častější, dá se kupat to proti železné rudě, jde i s dřevěným krumpáčem poměrně rychle. No jasně, to je napad. Budu podpalovat prasátka na couhlí. Těží se téměř instantně. To tady zasnulo. Takže, 7, 1. Čerk dám sem. Jestli někde v budoucnu založím. To je random meteora. 2 redstone. No. Dobře, ač jsem.
Takže... Zde si udělám... Zde si někdy v budoucnu udělám místečko na farmáření. Nebo chleba bude asi nejlepší způsob obživy. Když nebudu mít tady poblíž žádný prasata. Tady to prase se nejspíš jde spavnet, co nevidět. Tak. Podpálíme prasátko, co vy na to? A ne bze zapalovačem opatrně. A teďka jenom, že to prasátko bude někde nahoře. Někde tam. Jo. A tady je. Pojď sem, prasátko. Je ti zima, já tě trošku ohřeju, jo. Ohřeju tě, jo. Já tě chci ohřát. Kurňa, chci tě ohřát. Nezájem, jo, nezájem. O, buď... Buď nic nedoroplo, nebo to spálo. Což to není po času. Takže ty půjdeš hezky se mnou. Takže první, druhá. A ještě jedna stříhání a další prasu. Jo, já jsem blbér, sliď. To nejde. Takhle. Ježíši, promiň. Já jsem tě bohřát nejdřív. No a jdi tam. Jdi tam, jdi tam. No vidíš. Potřebuji nějaký jídlo, kurňa. Jede. Přesně na 4 srdíčka. Tak, super. V tomto počasí není dobré být venku. Ještě jak to tady vypadá s tím. Jo, tady to končí, takže by to teoreticky mohlo být. Být. Nasát to. To mi tady asi bude pěkně dlouho průzovat. So. Tak asi, jo, víme. Já další jada. Můžu takhle zjezdit. Jsem musel dlouze vždycky kouknout do toho. Takže, takhle to bude pokračovat. Tady si v budoucnu udělám nějakou tu. A potom můžu udělat ještě teď. Takže zde bude voda plus nekonečný pramen vody. Zde bude hlína. Tam mám nějakou malou, to je hlína. Dobré, hlína.
Teďka to můžu dostat pomocí balík vodu. Dobře, takže s tímto se sami loučím, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud si ne, dejte dislike a napište proč. Pokud se vám líbí moje videa a chcete mě podpořit, dejte odběr, budu rád. A to je všechno, takže čus čus.